Hezký den všem, kteří sledujete naše videa. K dnešnímu pletení, k dnešnímu návodu mě inspirovaly vaše dotazy, které jste mi posílali hlavně mailem po zveřejnění našeho posledního popisu na pletenou vestu, kde jsme tvarovali ramena s krácenými řadami. Ozývali se mi jak začátečnice, tak i ty z vás, které vlastně tohle pletení neumí nebo ty zkrácené řady dělat neumí. A protože se ty zkrácené řady vyskytují ve spoustě návodů, tak jsem se rozhodla vymyslet takový jednoduchý model pletené šály, kde si můžeme ty zkrácené řady pocvičit. Když se podíváte na tenhle kousek upletu přede mnou, tak já tady mám vlastně dva typy takových trojúhelníků. Jeden je na začátku, ten je menší a potom tady mám tyhle větší úseky. Já jsem vymyslela tu šálu tak, že bude upletená vlastně jakoby z jednotlivých modulů. To pletení ale nemusíme nějak přerušovat a můžeme vlastně v něm plynule pokračovat dál. V podstatě s tím popisem se dá pracovat. Můžete využít různé zbytky. Můžete střídat ty trojúhelníky pletené barevně nebo pletené jednobarevně. Můžete plést jenom tady z těch malých modulů. Můžete plést jenom z těchto velkých trojúhelníků. Úmyslně jsem tady na začátku udělala ten menší trojúhelník, aby bylo vidět, jak vlastně ta pletenina by v tomto případě vypadala. A v podstatě tenhle malý trojúhelník je polovinou tady těch větších trojúhelníčků, které vidíte dál. Něco k výběru příze. Já jsem použila tuhle přízi, která se jmenuje Frida, je na trhu už nějakou dobu a je to vlastně úžasné merino od firmy Lang Yarns. Co je důležité a proč jsem se pro ní rozhodla, je to, že má dlouhé barevné přechody. Takže vidíte, že ona přechází v tom úpletu velmi postupně, velmi jemně. A to je pro tenhle typ plateniny velmi důležité. Nechtěla jsem, aby to vypadalo nějak moc crazy, takže proto jsem zvolila tuhle přízi. Mám tady ještě ukázku takovou maličkou, kde jsem původně přemýšlela nad tím, je to ta samá příze, i když ty barvy vypadají tady na tom malém úpletu trošku jinak než tady v té další platenině s tou tmavší kombinací příze, ale vidíte na tom klubíčku, že tady jsou různé odstíny, které pomalu vlastně přechází a zaplétají se do sebe. Takže takhle barevná vlastně ta příze může v té platenině být. Já jsem původně chtěla tu šálu tak, nebo vymýšlela jsem si šálu tak, že ji budu mít v takovém jemném barevném ladění. Vzala jsem si tuhle přízi a k ní vlastně tu Fridu. Barevně se mi to k sobě strašně moc líbilo, takže jsem začala plést z téhle barevné kombinace, ale vidíte, že ta pletenina není dostatečně kontrastní k tomu základu a to oddělení těch jednotlivých modulů nebylo tak výrazné. Takže nakonec jsem si vzala tmavší odstín, tuhle tmavě modrou, která je krásně kontrastní a vytváří nám tady daleko lepší efekt v té pletenině. Tím chci říct, že ne vždycky se povede na první pokus vybrat správnou barevnou kombinaci, byť se ty barvy k sobě krásně hodí. Někdy je lepší zvolit kontrastnější přízy, jako je třeba tahle tmavě modrá, než ten odstín, který bude takový tón v tónu. Ale samozřejmě záleží na každém z vás. Někomu se může líbit i tohle jemné barevné ladění. Mně se to taky líbilo, ale nepřipadalo mi to v té platenině dostatečně kontrastní. Já tady mám na ukázku nějaké příze, ze kterých se dá krásně kombinovat, nebo které se dají krásně kombinovat s těmi barevnými základy. Tahle příze, ze které pletu já, to je vlastně ponožková příze, která se jmenuje Mailandwelt, je od firmy Lana Grossa. Jsou to 50-gramová klubička, která jsou k dispozici v nepřeberném množství odstínů.
Mám tady třeba tuhle hnědou a mám tady i variantu Mylandveld Kašmír, která obsahuje nějaký malý podíl kašmíru, ale úžasně tu přízi zimní. A opravdu na tohle vlastně pletení, kdy budete vybírat nějakou doplňkovou přízi pro šátky, šálky, nebo budete chtít plést i svetříky, tak jsou tyhle příze opravdu ideální. My jsme měli v nabídce i přízi Javol, kterou jsme prodávali léta od firmy Lang. To je vlastně podobný typ jednobarevné 50-gramové příze. Ten Javol je úžasný na ponožky, ale je trošku víc kroucený než tenhle Mylandveld a troufám si říct, že ten Mylandveld je jemnější, pokud ho budete chtít kombinovat právě na svetřík nebo šátek. Tam bych vlastně vždycky asi sahla po téhle variantě místo toho Javol, který je možná mezi pletařkami známější. Jinak další příze, která je ideální na kombinaci, je Ecopuno. Má velkou metráž, takže vlastně ta spotřeba je minimální. Ta metráž je tam 215 metrů na 50 gramů, takže se blíží tou metráží ponožkovým přízím. Takže to je také ideální kombinace. Tak, jdeme na vlastní pletení. Ještě předtím, než si ukážeme, jak ty zkrácené řady plést, tak několik slov obecně. Když budete plést zkrácené řady, tak vždycky ta nejužší část, kde chcete mít ten úplet nejužší, tak se bude nejprve odkládat z té jehlice. Čím je ten úplet širší, tak tím to oko odložíte později. To je třeba si uvědomit. Takže podle toho se bude řídit i otočení na jednu a na druhou stranu vlastně tvaru těch trojúhelníčků. Další věc je ta, že čím budete mít více ok v úpletu a budete vlastně to odkládání dělat na větším počtu ok, tak tím bude ten pomyslný trojúhelník vlastně nižší. Nebude mít takovou výšku, jako tady mám já. Já jsem tady chtěla trojúhelníčky vyšší, takže celková šířka té mé šálky je 36 ok a očka pro ty zkrácené řady jsem odkládala po 6 okách. Kdybych to dělala po 10, tak vlastně mám ten trojúhelníček daleko nižší. To jsem chtěla vlastně na začátku říct, aby bylo trošku jasné pro představu, jak vlastně nebo na čem závisí ta výška toho dílu. Dál je důležité to v případě té pletené šálky, abychom si vždycky na konci toho úpletu vlastně ten úplet srovnali, protože my pleteme zkrácené řady, takže neustále vlastně tady vytváříme takhle šikmé díly. A protože tu šálu chceme mít rovnou, tak vlastně ten poslední úsek musí být zase trojúhelník, tady v mém případě to bude ten malý trojúhelník, protože já jsem začala tím menším trojúhelníčkem, který nám vlastně tu šálu dorovná. Ale samozřejmě můžete plést tu šálu i jako cíp, takže když byste začínali, můžete si vlastně nahodit určitý počet ok a tu šálu už nedorovnávat a pak ji budete mít cípatou. Tady ten dolní kraj budete mít takhle šikmý a ten horní takhle. I to u té šály by bylo hezké. Takže jak jsem říkala v úvodu, ta šála vlastně ukazuje nepřeberné množství variant, jaký můžete uplést. Záleží opravdu jenom na vaší fantazii, jak budete střídat barvy, jestli využijete zbytky, pak samozřejmě budete mít více zapošívání, jestli budete střídat jednobarevné úseky, jestli budete dělat vlastně ty trojúhelníčky menší nebo větší. Záleží opravdu na vás a v tom to bude originální, což je na pletení úplně to nejlepší. Tak, začneme plést. Já vlastně teď bych tady měla uplést dvě řady touhle základní přízí, nebo dvě řady, čtyři řady, dva vroubky, to znamená čtyři řady touhle základní přízí, abych si ten úplet oddělila od té barevné části. Protože tady na začátku vlastně střídáme tu barvu, tak já to první oko vždycky v téhle lícové řadě pletu
s obou přízí současně. Už jsem to ukazovala u pleteného šátku, takže vezmu obě ty příze, které budu používat a s obou současně upletu to první oko. Dál už budu plést jenom tou jednobarevnou přízí ten úzký proužek, který tady mám uplést. To splétání těch oček bude potom vypadat takhle v tom upletu. Vlastně to, ty dvě barvy si tam zapletete, nebudete je přetahovat, protože tady v tom úseku by to přetažení bylo velmi dlouhé, tam by to nebylo pěkné. Ale budete je takhle zaplétat, jako jsem řekla, jako jsem teď ukázala já. Bude se to dělat jenom, znovu opakuji, v té lícové řadě u prvního očka. Potom to další krajové oko na téhle pravé straně úpletu budete plést už jenom tou modrou přízí. Takže v rubu vlastně budu plést to první oko pouze tou jednou barvou. Takže já jsem upletla 4 řady vlastně jednobarevnou přízí, 2 vroubky. A 2 řady v roubku a teď budu plést sešikmený vlastně trojúhelník. Ten trojúhelník bude mít tenhle tvar, to znamená tady na té straně bude uší a jak to uděláme. Řekla jsem, že mám celkem 36 ok pro tu šálu a ta očka budu postupně odkládat pro ty zkrácené řady po 6 očkách. Takže já si zase upletu to první oko oběma přízemi, abych zamezila tomu přetahování a dál budu plést tentokrát touhle barevnou přízí. Dopletu až k posledním 6 očkám té šálky. Ten počet ok záleží v podstatě na vás. Můžete si udělat úplně stejný počet ok, který mám já. Bude ta šála zhruba takhle široká, můžete si samozřejmě ty trojúhelníčky dělat uši, jak jsem o tom mluvila, s tím, že budete odkládat třeba očka po větším počtu a ty trojúhelníčky budou tak nižší. Opravdu já mám ráda tu kreativitu a mám ráda, pokud vlastně pletařka vnese do toho nápadu nebo do toho popisu nějaký svůj vlastní nápad. Tak, já tady mám teď 2, 4, 6, 7 oček. Těch 6 posledních oček odložím a tady to poslední očko před těmi 6 oky obtočím takhle přízí. Učím vás jeden ze způsobů vlastně pletení zkrácených řad, řady s takzvaným obtočeným okem. Takže to se plete tímhle způsobem. Odkládáme tady v mém případě 6 posledních ok a to očko před ním obtočíme přízí, tu pleteninu obrátíme do rubu a tohle očko i s tou obtočenou nitkou sejmeme na pravou jehlici. Dál budeme pokračovat v tom pletení hladce zase na začátek té řady. Ukážeme si to vlastně odkládání ok po celé té ploše, aby to bylo jasné, to znamená ve všech těch úsecích. Tady absolutně nevadí, že vlastně odkládáme 6 posledních ok pletených jinou barvou. V tom úpletu to nebude vadit, bude to zakomponované do toho vzoru. Tady na téhle straně teď neodkládáme očka, budeme je odkládat pouze na té jedné straně. Tady jsme u toho posledního očka, které jsme pletli na začátku s obou přízí, teď ho upleteme jenom z téhle barevné. V té rubové řadě, o tom jsem také už mluvila. Naopak teď na začátku upleteme to první oko s obou přízí, s obou barev, abychom zase zamezili tomu přetažení a dál budeme plést jenom z téhle barevné, vlastně melírované příze. Já si to tady trošku srovnám, protože na tom stole se mi z těch dvou barev neplete úplně ideálně. A půjdu na odložení dalších 6 oček. To znamená, teď od konce bychom měli napočítat ok 12. Jde to po 6 okách. V prvním odložení jsme odložili 6 ok, teď vlastně budeme na čísle 12.
Tak. 2, 4, 6, takže ještě kousek. Takže 2, 4, 6 oček máme odložených a 2, 4, 6 oček teď budeme, dalších 6 oček teď budeme odkládat zase. Poslední oko před tím počtem ok, který odkládáme, sejmeme takhle z niti vepředu, tu přízi obtočíme kolem něj a přetočíme do rubu. I s tou nití sejmeme to očko na pravou jehlici a pokračujeme dál v pletení vlastně na začátek toho, té řady bez jakéhokoliv dalšího odkládání. V téhle části máme odložených 6 a 6 ok, to znamená celkem 12. Takhle postupně budeme pokračovat v tom odkládání oček, až je budeme mít vlastně odložená všechna na úplný začátek té pleteniny. Tady u tohoto trojúhelníku, jsme začínali plést v lícové řadě, nebo začínali jsme odkládat v té lícové řadě, to je tenhle typ, kdy máme tu pravou stranu vyšší. Když pleteme tenhle typ trojúhelníku, kde je vyšší ta levá část, tak si nejprve upleteme jednu řadu a odkládáme v té rubové řadě. To je jediná věc, ve které se to vlastně liší. Takže zase upleteme to první oko na začátku společně s obou přízí a potom pokračujeme v pletení dál a tentokrát už budeme mít odloženo 18 oček, takže přidáme k těm 12 dalších 6 ok. Takže ještě kousek. 2, 4, 6, ještě jedno očko. Takže zase 2, 4, 6 ok a to jedno očko před tím počtem odkládaných ok, sejmeme z nití takhle vepředu, práci si otočíme na druhou stranu a zase to oko přesuneme na pravou jehlici. Pořád tu nit, kterou jsme očko obtáčeli, máme před ním a pleteme na začátek té řady. Vrátíme se zase zpět. Nezapomeneme to poslední očko uplést z té příze, kterou máme teď vlastně na jehlici. Tady v té rubové řadě se ta očka, nebo se to očko neplete s obou přízí. Naopak s obou přízí ho pleteme tady v té lícové řadě. Takže první oko s obou přízí současně. Vezmeme si zase tu světlejší barevnou přízi a dopleteme k místu, kde chceme odkládat dalších 6 ok. Takže tentokrát už budeme mít odloženo oček 24, pokud správně počítám, 18 plus 6, 2, 4, 6, takže ještě jedno očko upletu. Jsem zase na očku před těmi odkládanými 6 oky. Sejmu ho z nití vepředu, práci si otočím, to očko si přendám z přízí vepředu na pravou jehlici a pletu dál na ten začátek šály. Takže princip vlastně tohoto pletení spočívá v tom, že ta očka postupně odkládáme, nepleteme je všechna, nepleteme celou řadu a tím vlastně ten úplet tvarujeme. Dá se to použít opravdu v různých případech těch střihů, ale principem tohohle našeho dnešního popisu je naučit se vlastně dobře plést ty zkrácené řady. Takže znovu pletu s obou přízí, první oko, další si oddělím a teď už budu odkládat 30 ok, takže už jsem skoro na konci toho odkládání.
Takže 2, 4, 6 a tohle poslední oko předtím vlastně sejmu, obtočím ho z nití a přendám ho na tu pravou jehlici. A už tu mám posledních vlastně očka, která nebudu tentokrát už dál splétat, nebo odkládat. Tak, takhle máme vlastně udělaný ten malý trojúhelníček, který jsou hlasí s tímhle trojúhelníčkem tady na začátku, ale je samozřejmě otočený na druhou stranu. A teď budeme ta očka odložená splétat. Zase si to první očko v řadě upleteme s obou přízí. Já si to jenom srovnám. Takhle. Teď si vezmu tu barevnou přízi a postupně budu ta oka, odložená oka, splétat. 1, 2, 3, vlastně 4 s tím královým okem, 5 a tady máme to odložené očko. Takhle si vytáhnu tu nitku, kterou jsme tam obtočili, dám si to na jednu jehlici a společně ta dvě očka spletu hladce. A takhle budu postupovat po celé té řadě. Další odložené očko vezmu si takhle na jehlici, vytáhnu si ho, přidám si ho k tomu základnímu oku a obě dvě ta oka spletu hladce. To je vlastně celé, není to nijak složité, jenom já si vždycky to musím trošku jakoby v hlavě srovnat, abych věděla, jak to budu plést. Vytáhneme si to obtočené oko na jehlici a společně obě očka spletu hladce. Další. Takhle postupně vlastně budeme pokračovat po celé té řadě. Opět spleteme hladce. Tady poslední odložené oko. A teď přepletu hladce i tuhle jednobarevnou část řady. Tak, další vlastně postup je ten, že si upletu další řadu jenom hladce, bez jakéhokoliv odkládání, ok, splétání, jenom hladce na začátek té pleteniny a potom v případě, že chci plést ten vlastně vyšší trojúhelník, ten větší barevný úsek, tak budu dělat ještě jednou to samé, co jsme si ukázali teď, to znamená ještě jednou budu úplně stejným způsobem začínat na té lícové straně s odkládáním těch jednotlivých oček. Pokud budete plést ten trojúhelník na druhou stranu, tak jak jsem řekla před chviličkou, musíte si uplést nejprve tu jednu lícovou řadu jenom hladce a to odkládání budete dělat v té rubové straně upletu, protože při tomhle způsobu, při tom, kdy chceme mít ten trojúhelník uší tady v té části, tak musíme začít odkládat tady na té straně. Takže to je jediné, v čem se to liší. Tady pro tenhle tvar začínáme odkládat očka z lícové strany a pro tenhle tvar z rubové. Vždycky si uvědomit, že tam, kde chceme mít ten trojúhelník nejuší, tak začínáme s tím odkládáním ok. Já doufám, že si ten způsob odkládání ok a tyhle zkrácené řady tady na téhle šálce hezky pocvičíte, že si je dobře naučíte a já určitě za čas přijdu s nějakým novým nápadem, kde ty zkrácené řady zase využijeme. Přeji vám krásné zimní dny a doufám, že vás pletení bude bavit.